Liniová dopravní stavba elektrizace trati Zábřeh-Šumperk probíhala od června roku 2008 do dubna roku 2010. Realizovalo ji sdružení Zábřeh-Šumperk, jehož vedoucím účastníkem byl pardubický závod akciové společnosti Eurovia CS. Stavba byla zahájena v roce 2008 stavebními pracemi v železniční stanici Šumperk a traťovém úseku Šumperk-Bludov. Cílem stavby byla elektrizace stávající jednokolejné trati. Mimo vybudování nového tračního vedení se jednalo o nutnou rekonstrukci kolejového železničního svršku i spodku. Ve stanici Šumperk se kromě toho budovala nová nástupiště a nové přechody, probíhaly úpravy výpravní budovy. Nová nástupiště mají výšku nástupní hrany 550 mm nad temenem kolejnice. Konstrukce nástupišť splňují požadavky pro pohyb osob se sníženou schopností pohybu a osob slabozrakých. Přístup na nástupiště je bezbariérový, bez přecházení přes hlavní kolej. Staniční elektronické zabezpečovací zařízení bylo postupně provedeno ve třech železničních stanicích. Jedná se o zařízení třetí kategorie. Nových výhybkových jednotek, které jsou zabezpečeny staničním zabezpečovacím zařízením třetí kategorie, bylo instalováno celkem 29. V železniční stanici Šumperk byla postavena nová trakční měnírna. Elektrický ohřev má 42 výhybek. Délka elektrizovaných kolejí po realizaci stavby je 22 350 metrů. Délka rekonstruovaného úseku je 13,460 km. Rekonstrukce železničního svršku byla provedena novým tvarem S49 v délce 12 572 metry, regenerovaným materiálem v délce 4 136 metrů. Traťový úsek od železniční stanice Šumperk po železniční stanici Bludov byl také prováděn v průběhu roku 2008. Mimo jiné byla provedena rekonstrukce 4 mostů a 4 propustků. 2 propustky byly zrušeny. Současně byly zřízeny 2 železniční přejezdy a 1 přechod pro pěší. Přestavbou železniční stanice Bludov došlo k zahájení stavebních prací v roce 2009. Stav před zahájením rekonstrukce dokládá její nutnost a neodkladnost. I zde byla provedena kompletní rekonstrukce svršku a spodku a modernizace technologických vybavení a zařízení. A to zejména zařízení zabezpečovacích, sdělovacích a energetických. Jedním z cílů stavby bylo i zvýšení kultury cestování, zvýšení dostupnosti dopravy pro osoby se sníženou pohyblivostí a tím zkvalitnění služeb. Traťové zabezpečovací zařízení třetí kategorie bylo provedeno v rámci celé stavby v délce 7 720 metrů. Ve třech železničních stanicích a jedné zastávce informuje cestující o provozu nové rozhlasové zařízení. Osobní vlak číslo 36.
Traťový kabel pro nová sdělovací zařízení je dlouhý 16 700 metrů a optický kabel 14 250 metrů. Elektrická zabezpečovací signalizace byla provedena ve dvou stanicích a elektrická požární signalizace ve třech stanicích. Pracovní souhra účastníků sdružení měnila nevlídné, zastaralé stanice v moderní, příjemná místa. Účastníky sdružení byly Eurovia CS akciová společnost jako vedoucí účastník sdružení, Skanska DS akciová společnost a iFash Construction Česká republika společnost s ručením omezeným jako účastníci sdružení. V železniční stanici Bludov probíhaly stavební práce v několika stavebních postupech a vlaky se po nové trati rozjely v září 2009. V rámci stavby bylo zrekonstruováno 12 železničních úrovňových přejezdů a dva přechody pro pěší. Jeden přejezd byl zrušen, všechny přejezdy a přechody jsou zabezpečeny světelným přejezdovým zabezpečovacím zařízením. Traťová rychlost před rekonstrukcí byla 70 až 80 km v hodině, po rekonstrukci je 80 až 100 km. Rekonstrukce mostních objektů byla provedena na třídu zatížitelnosti D4. Některé nevyhovující mostní objekty byly zdemolovány a nahrazeny mosty novými. Zbývající mosty a propustky byly zrekonstruovány. Celkem bylo nově vystaveno nebo zrekonstruováno 15 propustků a 12 mostů. U mostu přes Moravu v kilometru 6,102 byla stávající ocelová konstrukce otryskána a opatřena kompletním novým nátěrovým systémem. Současně byla provedena výměna všech mostnic a repase ložisek. U soustavy inundačních mostů u stanice Postřelmov v kilometru 5,527 až 5,600 byly provedeny zcela nové nosné konstrukce včetně opěr. Ty byly založeny na vrtaných velkoprůměrových pilotách, respektive na mikropilotách. Podmostí a svahové kužely byly odlážděny. Stanice Postřelmov. Přestavba stanice byla náročnější o výstavbu podchodu, který přístup na nové ostrovní nástupiště řeší mimoúrovňově. Jedná se o nejnáročnější úsek stavby. Výluka probíhala v roce 2009 od června do září. Současně probíhaly práce i na traťovém úseku Postřelmov-Zábře. Výstupy z podchodu pro cestující v železniční stanici Postřelmov jsou kryty přístřešky. Nově vybudovaný podchod je bezbariérový. Vstupy a výstupy mají sice i schodiště, ale současně jsou zde i rampy se sklonem, který odpovídá evropským i českým normám. Jako u předešlých stanic i zde jsou nová nástupiště s výškou nástupní hrany nad temenem kolejnice 550 mm. Dlouhá jsou 140 metrů. Moderní přístřešky v sousedství, upravené klasické výpravní budovy, dávají železniční stanici Postřelmov zajímavý ráz. Příjemné prostředí činí železniční dopravu atraktivnější.
Dalším podstatným přínosem realizované stavby je snížení negativních vlivů železniční dopravy na obyvatelstvo. V oblastech průchodu trati obytnou zónou byly vybudovány prefabrikované protihlukové stěny. Jejich celková délka je 2423 metry. U 21 obytných domů byla provedena individuální protihluková opatření. Jak již bylo řečeno, rekonstrukce železničního svršku byla provedena novým tvarem S49, a to na železobetonových pražcích B91S s pružným upevněním. Technologie pro přejezdové zabezpečovací zařízení je umístěna do typových releových domků. Bylo jich instalováno celkem 11 kusů. Nová trať míří k zastávce Zábřeh na Moravě. Blízko ní je nový zabezpečený přejezd. Oproti ostatním nástupištím, která byla realizována v rámci stavby s nástupištní hranou z L prefabrikátů se zadlážděním zámkovou dlažbou, je toto nástupiště provedeno systémem zídek Tischer s nástupištními deskami. Jeho délka je 140 metrů a šířka 3 metry. Protihlukové stěny oddělují zastávku od sousedního motelu a dalších obytných objektů. Typ čekárny a gabionové zdi harmonizují s prostředím. Také zde, na traťovém úseku Postřelmov Zábřeh, bylo nutné v obydlených částech provést protihlukové stěny, které snižují negativní vlivy způsobené kolejovým provozem. Průtah centrem Zábřehu se zabezpečeným přejezdem. Liniová stavba se chýlí ke konci. Za zrekonstruovaným železničním mostem přes Moravskou Sázavu se stavba napojuje na hlavní trať Česká Třebová Olomouc. Celkem si stavba vyžádala investiční náklady přes 1 miliardu 750 milionů korun. Schválený příspěvek Evropské unie činí 1 miliardu 209 milionů korun.